Máte, co jste vždycky chtěli mít. Umím zajít do krámu a zboží nakoupit. Mám svý vlastní peníze, tak můžu zaplatit. A vy mi zase umíte tak dobře poradit. Vím, jakou pastu koupit, abych měl vždy pěkný úsměv. Která guma na žvíkání přinese mi úspěch. Koupím hlavně ty střídelky, i když nevím, k čemu jsou. Jsou ultra malé, ultra lehké, snad mi štěstí přinesou. Prací v prášku stojím a řeším dilema, který by mi nevyvělil modrý kalhoty do běla. Telefony mobilní, vezmu všechny typy, budu si pak posílat pro trapný vtipy. S nákupní taškou pospíchám, nažavenej jsem, že ani nedýchám. Skrabuju zboží z regálu, jsem hrozně rád, že tohle všechno tady dostanu. Věci potřebné i věci potřebné méně, všechno je jen otázkou množství mých peněz. Ale nečetl jsem nikde v žádný návodu, zda to všechno vážně potřebuju k svému